Zdravím všechny fanoušky mého holokronu a zdravím vás už u čtvrtého pokračování mého pořadu Q&A. Máme za sebou velmi, ale velmi nabitý týden a to se netýkalo pouze světa hvězdných válek jako takového, ale samozřejmě i mého kanálu. Kromě toho, že jsme se konečně dozvěděli, jak se bude jmenovat 8. epizoda Hvězdných válek, tak můj kanál překonal 200 odběratelů, za což jsem vám velmi, ale opravdu velmi, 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 velmi vděčný. Tenhle týden taky měli všechny videa, kromě těch novinkových jednotné téma, což byl Blaster. Možná jste to nezaznamenali, ale Bystream to určitě došlo. Podobné tematické týdny mám v plánu i do budoucna, takže se máte rozhodně na co těšit, ale teď už pojďme na vaše otázky. První z nich přišla od uživatele jménem MLG Jackie. Kdo by mohl být podle tebe Supreme Leader Snoke? Tohle je otázka, která trápí všechny fanoušky Hvězdných válek už od premiéry epizody 7. Kdo by to tak mohl být? A podle mě nejrealističtější jsou dvě varianty. Buď je Snoke úplně nová postava, která se ve filmech nikdy dřív neukázala, anebo je to Darth Plagueis. A tohle jsem si myslel už ve chvíli, když jsem vyšel z toho kina, protože mi žádná jiná varianta nedávala příliš smysl. Samozřejmě, dneska už jsou teorie o tom, že by to mohl být v podstatě kdokoliv, od toho malého kluka, kterého zmasakroval Luke Skywalker v tom chrámu Jediů, až po to, že se jedná o mistra Windu. Ale Darth Plagueis mi z toho vychází stále nejlépe, ať už se jedná o jeho vystupování ve filmu nebo popis v dalších zdrojích. Další dotaz přišel od Johna Wolfa Pokémona. Jaký je rozdíl mezi Inquisitorem a Sithem? V podstatě jediný formální rozdíl mezi nimi je ten, že člověk nebo jakákoliv jiná bytost, aby se stala Sithem, tak musí být jiným Sithem prohlášena za Sitha. To probíhalo většinou tak, že si nějaký mistr Sithský vybral učedníka a prohlásil ho také za lorda ze Sithu. Poté, co Darth Bane zavedl takzvané pravidlo dvou, tak mohl být pouze mistr a učedník, nikdo víc. A proto ti, kteří bojovali za Palpatina a vyznávali temnou stranu síly, nemohli být dalšími Sithy, protože pravidlo dvou to zkrátka jednoduše nepovolovalo. A tak jim Palpatine vymyslel tento titul Inquisitoři. Další dotaz přišel od Thomas Movies Production. Jak to, že Pondu Babovi, tomu týpkovi z kantýny, jak si dovoloval na Luka, krvácelo z rány, když mu Obi-Wan usekl ruku? Předtím ani potom se to nikdy nestalo, když někdo někomu usekl ruku světelným mečem, tak mu z rány krev netekla. Další skvělá otázka od Tomase, který už se tak trošku stává místním štamgastem a odpověď je vcelku jednoduchá. Obi-Wan Kenobi měl totiž buď světelný meč nastavený na nižší intenzitu, nebo měl zkrátka jednoduše už skoro vybitý zdroj energie. Tím pádem světelný meč fungoval spíše jako elektrický řezák a nedokázal ránu i hned vypálit. Stejně tak by tímhle světelným mečem pravděpodobně nedokázal propálit ani stormtrooperskou zbroj. Další velmi zajímavý dotaz položil Antonín Gebel. Je nějaký záznam o tom, jak vypadají Kel Dorové, Plo Koon, bez masky? Ano, je tomu tak, v několika komiksových číslech se Kel Dorové nebo dokonce i samotný Plo Koon objevil bez masky, takže tady máš obrázek. Nemáš za co? Další otázka přišla od uživatele jménem Simpsons Fan, kterému bych chtěl tímto poděkovat za skvělé doplnění informací o Kixovi, posledním žijícím klonovi. Co se stalo po smrti Jedi s jeho mečem? Zde existuje opět mnoho variant. Pokud byl Jedi zabit v přítomnosti jiného Jedi, tak ten přeživší Jedi vzal jeho světelný meč zpátky do chrámu, kde byl uložen u jeho hrobky. Pokud u toho jiný Jedi nebyl, tak zkrátka jednoduše záleželo na tom, kdo ho zabil. Pokud to byl nějaký lovec lidí, tak si většinou ten meč nechával jako trofej. Stejně tak to dělal i generál Grievous. Inkvizitoři potom vzali světelný meč k císaři Palpatínovi jako důkaz toho, že toho Jedi skutečně zabili. A pokud Jedi zemřel například na setkání s divou zvěří, tak zkrátka jednoduše ten meč tam leží dodnes. A nebo se nějakým zázrakem objeví u maskenáty, nikdo neví v téhle době. Další otázka, kterou jsem zařadil spíše z vlastní zvědavosti, je od Tyriona, nebo Tyriona, nevím jak se to čte. Co si myslíš o tom, proč Obi-Wan netrénoval Luka? Asi už jste pochopili moji zvědavost, protože mě zajímá, jak někdo došel k názoru, že Obi-Wan netrénoval Luka Skywalkera. Vždyť jsme ve čtvrté epizodě jasně viděli, jak Obi-Wan učí základní techniky boje se světelným mečem. Neméně důležitou roli poté sehrál při zničení Hvězdy smrti, když řekl Lukovi, ať se spoléhá na sílu a ne na počítače. A dokonce i po své smrti si našel cestu, jak svého padavana učit, například skrze deníky. A vždyť to byl Obi-Wan Kenobi, který řekl Lukovi, ať jde na Dagobah a najde Jodu. Takže já nemůžu osobně souhlasit s tvrzením, že by Obi-Wan Luka nikdy netrénoval. Další otázka přišla od LukyKLFCZ.
Myslíš si, že Kylo Ren bude mít v dalších dílech svůj stíhač jako Darth Vader? Já jsem si tím naprosto jistý, protože konec konců je to z jedné části Solo a z druhé Skywalker, takže má to pilotování v genech. Takže určitě nějaký létající dopravní prostředek míti bude, ale otázka je jaký, jestli to bude stíhačka nebo spíše nějaký opravený frachták jako Millennium Falcon. Představit si totiž dokážu obě varianty. Další otázka přišla od Adama Klusáka. Jak se Luke Skywalker potkal s Marou Jade? Tato otázka opět spadá do říše legend, takže opět neplatí, neplatilo a nikdy platit nebude. OK, rozumíme si, legendy neplatěj. Musím říct, že vznik téhle lásky mezi Lukem Skywalkerem a Marou Jade je absolutně fenomenální, protože Mara Jade byla jednou z rukou císaře, něco jako Inquisitor. A poslední slova nebo poslední rozkaz, který císař poslal skrze sílo, bylo zabij Skywalkera, zabij Luka Skywalkera. To bylo absolutně fenomenální. A jelikož byla Mara Jade opravdu velmi loajální rukou císařovou, tak hold šla ten rozkaz vykonat a náhodou potkala Luka Skywalkera. Slovo dalo slovo, na chvíli se rozešli, pak se zase sešli, zamilovali se do sebe a měli krásného syna Bena Skywalkera. A nejlepší věc na jejich vztahu bylo, jak Mara Jade neustále Luka Skywalkera stírala. Ale to už je zase trošku jiné téma. David Otevřel se ptá, dokáže stormtrooperská zbroj odolat radiaci? Je ve světě Star Wars vůbec něco podobného radiaci? Díky za super dotaz a začneme od konce. Radiace opravdu ve světě Hvězdných válek je a je produkována například motory nebo hyperpohonem. A když se některý z těchto komponentů rozbije, tak je opravdu možné zamořit celou loď radiací. A v tom případě by ani Stormtrooper ve své zbroji nedokázal takovouhle situaci přežít. Pravděpodobně by dokázal zvládnout ještě alfa nebo beta záření, ale gamu by určitě nedalo. Na to mají hvězdnováleční inženýři určitě jiné a lepší obleky. A jako bonus ti řeknu i fakt, že v legendách, které opakuj, neplatí, byly dokonce atomové bomby. Další otázku nám poslal Joško Mrkvička. Myslíš si, že se Revan vrátí nějakým způsobem do kánonu, například v seriálu, ve hře, ve filmu, a myslíš si, že k tomu Disney přistoupí? Já jsem si tím absolutně jistý, protože když už vrátili velkoadmirála Thrawna, tak v oblíbenosti je Revan hned pod ním. Revan se měl dokonce vrátit už v seriálu Clone Wars, jenže na to nakonec nedošlo. Můj nejoblíbenější scénář by byl, kdyby vzali celou sérii Knights of the Old Republic, zrestartovali ji a udělali od začátku. A nebo Netflixový seriál Revan, který jsem tady teasoval už před minulý týden. Chce to jenom trpělivost a určitě se něčeho novýho s Revanem dočkáme. Další velmi zákeřnou otázku přináší Svarda. Kdybys mohl být jakákoliv postava ze Star Wars, kdo by jsi byl a proč? A prosím, neříkej velkoadmirál Thrawn. Dobře, kdybych nemohl být Thrawn, tak bych si vybral Paleona, protože bych chtěl opravdu stát na tom můstku a vydávat rozkazy těm obrovským lodím, protože to musí být absolutně neskutečný pocit. Jen si to představte, stojíte nebo sedíte podle vaší preferenci na můstku toho imperiálního hvězdného destruktoru. Najednou se z hyperprostoru vynořejí republikoví síly, stíhačky, piráti, co chcete, úplně je to jedno. A vy vydáte jen tak mimochodem rozkaz. Vypusťte všechny stíhačky, prosím vás. A potom najednou vidíte, jak ze všech hangárů, ze všech Star Destroyerů vylítávají ty TIE Fightery, TIE Interceptory, TIE Bombery, prostě všechno vypouštíte ven. A potom na vás začnou pálit z těch větších lodí a vy si řeknete, co bych měl dělat, co takhle, zahajit palbu ze všech baterií? Jo, přesně to udělám, zahajte palbu ze všech baterií a najednou se vesmírem prožene pekelná palba z vašich Star Destroyerů, štíty vašeho nepřítele to nezvládají a vy si říkáte, jsi se trochu přecenil, viď? A najednou vidíte, jak ty lodě jedna za druhou vybuchují a vy si říkáte, zase úspěšný večer pro Imperium. A popijte svoji koreliánskou whisky. Takže proto bych chtěl být libovolný imperiální důstojník, který má pod sebou minimálně 2 až 3 hvězdné destruktory. Dejte mi pod palec ještě nějaký hvězdný superdestruktor a poslintám se blahem. Wow, tak tohle bude oříšek. Další otázka přišla od uživatele s nickem RNNFNAFSVBF. Proč povstalecká aliance používala ve velkých bitvách například Oendor nebo Scarif GR-75 Medium Transport, když Star Wars Rebels neměl žádné zbraně? Jednoduchá odpověď, protože v bitvách Oendor a Scarif ty zbraně už měl. Konkrétně se jednalo o 4 dvojité laserové baterie. A vzhledem k tomu, že to byly transportéry, tak přiváželi i do bitvy i nové vojáky. Po případě výbavu anebo stíhačky. Další otázka přichází od Crystal Entertainment.
Ví se, jaké jsou odlišnosti mezi Inquisitory z kanonu, kteří byli ve Star Wars Rebels, a Inquisitory z legend? Popřípadě se chci zeptat, jací jsou tvoji oblíbení Inquisitory? Je jedno, zda z kanonu nebo legend. Inquisitory v Rebels měli za úkol pouze lovit zbývající přeživší Jedi. Zatímco v legendách byl každý Inquisitor ruka císařova. A kromě vraždění Jediů měli za úkol i různé politické čachry a machry pro císaře Palpatina, takže sem tam to byla nějaká sabotáž, sem tam nějaká špionáž a hlavně občas nějaký i ten atentát. A hlavně žádná císařová ruka neměla vrtulníček místo světelného meče. A co se týká mých oblíbených inkvizitorů, tak jedině Mara Jade, protože nikdo další mi k srdci příliš nepřirostl. Další otázka přišla od Alberta Spahy. Jakého Jediho zabil Darth Vader jako prvního a jako posledního? Nejprve si rýpnu do pravopisu, protože se píše Jedi je a ne Jediho. A úplně první Jedi, jehož smrt způsobil Anakin Skywalker neboli Darth Vader, byl samozřejmě Mr. Windu. A pokud se ptáš, kdo první poznal hněv Vaderova meče v chrámu Jediů, tak to přesně nevíme, protože opravdu neznáme každého jednotlivého Jedi jménem, ale mezi prvními byla rozhodně mistryně Jedi Shakti. A poslední Jedi byl samozřejmě Obi-Wan Kenobi, kterého zabil ve 4. epizodě. A poslední otázku do našeho pořadu poslal Tom777 Sladký. Jaká byla tvoje první reakce na to, že Ahsoka odešla z řádu Jedi? Upřímně řečeno, jsem byl neuvěřitelným způsobem naštvaný a zklamaný, protože mi přišlo, že její příběh se snaží zbytečně dlouho natahovat. Od prvního dílu Klonových válek nám bylo všem jasný, že se s Ahsokou musí něco stát, protože se neobjevila v žádném z dalších filmů, včetně epizody 3. A všichni jsme tak nějak tušili, že musí zemřít, protože by to jinak nedávalo smysl, a to, že odešla z chrámu Jediů a tím pádem si zachránila i kůži, mi přišlo dost laciný. Takže poprvé, když jsem slednul tu epizodu, tak jsem si říkal, no to si ze mě děláte srandu, jak to teď chcete vyřešit. Nakonec to díky jejímu angažmá v povstalcích dopadlo ještě jakž takž dobře. Ale to prvotní zhnusení jim už nikdo neodpáře. A to je z dnešních dotazů vše. Já vám za všechny samozřejmě velmi děkuji a omlouvám se těm, na které se nedostalo. Ale přichází nový týden a vy tak můžete psát nové dotazy do komentářů pod videem nebo pod jakýmkoliv jiným videem, ale nezapomeňte ho vždycky označit. Díky za pozornost a tohle je můj holokron a vy víte zase o něco víc.